Pořad Jak to vidí Českého rozhlasu Dvojky vám, milí posluchači, pravidelně přináší názory našich stálých hostů. A my jsme se rozhodli postupně naše hosty představit v jejich prostředí. No a dnes jsme se vydali na návštěvu k profesoru Tomáši Halíkovi. Pěkně vás vítám. Děkujeme, dobrý den, pane tak profesore. Tak tady žiju, to je zpracuju. Pojďte prosím dál. Děkujeme. No, řekla bych, že tady nebydlí pouze profesor Tomáš Halík, ale také tisíce knih, pane profesore. Tak jak vidíte, tady bydlí především knihy, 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 v podstatě tady nic jiného není. Mě nechává jenom takový skromný kouteček ještě. A já vždycky, když stojím tady před tou knihovnou, tak si vzpomínám na jeden obrázek papeže Františka v rozhovoru s emeritním papežem Benediktem před jeho podobnou knihovnou, kdy papež František mu říká, a tyhle ty všechny knihy si opravdu přečetl, Bene? A on říká, Franku, ty já jsem napsal. Takže tohle to jsou knihy, které jsem přečetl. Ne ale všechny, ne ještě všechny. To pokračuje. Ještě pokračuje tadyhle, můžete nakouknout. A tohle jsou knihy, které jsem napsal. Tadyhle odsud, to jsou knižky, které byly vydány v češtině v posledních cirka 17 letech. A tady jsou moje knižky, které byly přeloženy dosud do 18 jazyků, včetně takových jako je čínština letos. Ještě letos k tomu přibude korejština, tady je turečtina, tady je ukrajinština. Tohle to je můj kontakt s mými čtenáři. Ty knížky nevznikají tady, ty knížky vznikají v Poustevně, kde jsem každý rok 5 týdnů úplně sám. Dokonce i jídlo dostávám na skryté místo, kam si pro ně chodím a tam medituju a píšu. Bez těch 5 týdnů naprosté samoty a meditace bych vůbec nepřežil. Ani duchovně, ani fyzicky, ani psychicky. Předpokládám, že tady v tom prostředí knih vašich i cizích také sumarizujete myšlenky na Jak to vidí? Ano, tohle je moje pracovna a pokud jsem v Praze, tak moje dny vypadají tak, že ráno vstanu, dám tělu, co potřebuje, medituju, pomodlím se breviář, sednu tady k tomu počítači a pracuju do 1 hodiny. V 1 hodinu se naobědvám, na 30 minut se vyspím, sednu k počítači, pracuju do 7 hodin do večera, najím se, poslechnu si zprávy, pomodlím se breviář, sednu počítači a pracuju často do 1:30 v noci. Vidím tady, pane profesore, 2 fotografie. Jste na nich s bývalým papežem Janem Pavlem II. A také s ex-prezidentem Václavem Havlem. Ty fotky tady mají speciální funkci, to jsou 2 lidé, které jsem měl moc rád a kteří mě také měli rádi a oni se mě tady dívají přes rameno. Takže já, když přemýšlím, když se rozhoduju, tak vždycky s nimi vedu takový vnitřní dialog a přemýšlím, jestli by souhlasili, jestli by schvalovali to, co říkám a to, co dělám. Podobnou funkci tady má můj milovaný papež František, kterému tady předávám některé své knížky. No a samozřejmě autorita nejvyšší. Vidím tady, pane profesore, ale ještě jednu židli naproti vašemu pracovnímu stolu. Kdo tam sedává? Židle je důležitá. Tam sedává moje spolupracovnice Scarlett, s kterou pracujeme už skoro 40 let. Po každém natáčení, jak to vidí, tak ji zavolám a už vím, že řekne, byl to hrozný, ten národ máš povzbuzovat, chválit, nemáš pořád kritizovat, proč jsi zase navážel do toho prezidenta a tak dále. Děkujeme moc, pane profesore Tomáši Halíku, za vlídné přijetí, za nahlédnutí do prostor, kde pracujete, kde žijete, kde tvoříte. Děkujeme a těším se ve studiu opět na viděnou a naslyšenou. Děkuji za návštěvu a za kytičku.